Rezignovali tedy Češi podle vás na epidemii? Já nevím, jestli rezignovali na epidemii, ale co já z toho mám za velmi nepříjemný pocit, a snažil jsem se to i tímto způsobem vyjádřit, je, že nevěříme na to, že tady máme takové množství postižených a nemocných. Ti zdraví těm nemocným to nevěří. A voláme po svobodách, ale že skutečně rok už naše nemocnice pracují na 100% výkonu z hlediska covidu a ostatní se musí odsouvat. O tom se teda mluví velmi, velmi zřídka. Sice se děkuje zdravotníkům, vynášejí se do nebes, ale jestli to dokáží vydržet další rok nebo já nevím půl, abyste zase neřekla, že jsem dal nadsázku a hyperbolu, to nikdo nezjišťuje nepřibývají nám zdravotníci. Naopak nám jaksi se pomaly vyčerpávají a mám obavu, zda v případě, že by nastaly oni černé scénáře z velkého množství znova nakažených, by nebylo to, co jste i na začátku říkala, to znamená zvýšená umrtnost. No Pane poslanče, a není to třeba i proto, že vláda již se součástí ztratila svými kroky, výroky, postupy zcela důvěrou veřejnosti, protože jeden ministr zdravotnictví skončil, protože porušil opatření, druhý zase bagatelizuje epidemii svými výroky o autonehodách. Proto jsem se vás stala, pane poslanče, právě konkrétně na to jedno číslo, které uvádíte, protože ta důvěra veřejnosti samozřejmě je velmi zranitelná, dneska je na budu mrazu a těmi, tím nadhazováním těch čísel, která třeba nejsou opřena o realitu nebo o tvrdá data, se zkrátka ta důvěra může ještě dál a dál vypařovat. Jo, paní Drtinová, víte, že vás uznávám, ale já nejsem součástí vlády. Takže pokud... No jste bezpartýní, ale zvolený za ČSSD a ČSSD samozřejmě je součástí vlády. Jste poslanec za tuto stranu. Tak řekněte, že jsem součástí poslaneckého klubu strany, která je součástí vlády a ne, že já jsem součást vlády. Já jsem ve vládě nikdy nebyl. Takže... Já jsem říkala, že vláda jste součástí, ale samozřejmě myslela jsem stranu, za níž jste jako bezpartijní zvolen Níte, do poslanecké sněmovky. já jsem snímovky. myslel taky 30% si na cárce. Takže jsme si to vyjasnili a v této situaci já e, jsem přesvědčen a musím to říct, říkám to celou dobu, že je nešťastné, že místo toho, aby ta komunikace po všech stránkách byla na úrovni, tak se z toho stalo politikum a bohužel v současné situaci já nevidím z toho cestu ven, protože se hrozím toho, že pandemický zákon, který je omílán jako mantra, přijat není při situaci, jak se přijímají zákony v naší sněmovně a, nebo v celém parlamentu, si nemyslím, že se to hodně rychle vyřeší. A uznávám, že komunikace nebyla úplně nejšťastnější. No, a z toho samozřejmě vyplynulo, a to jsem se snažil i naznačit na tom vystoupení na zdravotní výboru, že prostě veřejnost je velmi kreativní a dokáže v okamžiku, kdy si nemyslí, že to je tak závažné, hledat všechny možné cesty, jak jednatlivá opatření nebo omezení obejít. Pane poslanče, a je řešením, anebo posilováním důvěry veřejnosti podle vás, to, že se jede premiér Andrej Babiš radit do Srbska, zrovna tady do této země, jak bojovat s epidemií a jak proočkovávat populaci? To je otázka na pana premiéra. Já si nemyslím, že ty cesty do Maďarska a Srbska byly naprosto nezbytné. Také okamžitě na to kolegové opoziční poslanci reagovali. To je ale rozhodnutí pana premiéra. Pan premiér konečně mnohdy dělá i jiná rozhodnutí po té, co se něco nějakým způsobem dojedná. A poté se to změní se roušky v srpnu minulého roku. Ministr zdravotnictví Jan Blatný ve čtvrtek pronesl. Opatření, která jsme zavedli, přestala fungovat. Situace je špatná. Nechci ve svém vystoupení hovořit o dalším zpřísňování, i když i to je samozřejmě možné. Potvrdil tak podle vás minister zdravotnictví vaše slova, že jsme v háji? Tak já bych mohl v této situaci říci, že třeba reagoval na základě mého vystoupení, protože jednání zdravotního výboru byl byl přítomen, ale nebylo by to fér, protože bych si přisvojil něco, co může odpovědět jenom pan ministr Blatný. Ale pravda je, že ta opatření, která jsou nastavena, již další zlepšení situace nepřináší. Všichni jsme doufali, že čísla začnou klesat a že počty nakažených, ale i reprodukční číslo bude pod jedna, bohužel se tak nestalo. Takže je to, co řekl, asi pravda.